Dobrý večer, dobrý den, vítám vás. Dobrý den, zdravím, můžete se nám klidně i ukázat. My jsme tady dneska na vás dvě, zdravím publiku a vítám vás na Senior Expo. Mám tady vedle sebe paní spisovatelku, ilustrátorku a strašně úžasnou vypravěčku. O Plzni dneska to bude, takže těšte se na krásné vyprávění a na fotky paní Kořenkové tátničky, které předávám slovo. Dobrý večer. Neslyšíme, Jani, vypli jste se mikrofon. Takže dobrý večer, vítám vás na Seniorech na palubě. My jsme tady dneska dvě, protože paní Táňa Kořenková přijala naše pozvání. Je to úžasná paní spisovatelka, paní ilustrátorka a také úžasná pamětnice a dneska nám bude povídat o Plzni. Takže předávám jí slovo a těším se na starou dobrou Plzeň. Dobrý večer, jsem ráda, že vám mohu něco vyprávět a mám radost, že jste si udělali na mě čas a budete mi naslouchat a doufám, že vyčerpám téma a nevyčerpám posluchače, tak říkal jeden anglický prostě politik, vyčerpat téma nikoliv lidi okolo sebe. Chtěla bych říct, že jsem celý život jako Plzeň měla ráda, narodila jsem se tady a měla jsem tatínka, který byl obrovsky zaujatý Plzní a Plzeň miloval a všechno to, co k Plzni cítil, přidal mě. A bylo to takové, že jsme spolu v Plzni, vyprávěl mi, co znal, co si pamatoval, no ale ovšem druhý den se mě ptal a dal by se říct, že mě zkoušel, zda si něco z té Plzně pamatuje. A mohu říct, že jsem si pamatovala a pak, když jsem se dostala do věku dneska, kdy už mám sama vnoučata, odrostlé děti a tak nějak člověk začíná otáčet, tak jsem ráda, že mi to vyprávěl. Protože když si o Plzni čtu, tak já už vlastně čtu věci, které znám, a jenom si doplňuji to, co potřebuji. Tak jestli dovolíte, bych vám začala ukazovat, co jsem pro vás vybrala za obrázky a co k těm obrázkům vám mohu dát předat svým. Děkuji. Prosím, vypněte si zvuky a my nasdílíme. Děkuji. Děkuji. Prosím, vidíte? Může mi někdo odpovědět? Vidíte obrázky? Ano. Děkujem. To byl Kubík, viď? Takže začala jsem s tím, co snad Plzeň dělá Plzni, co je v Plzni nejstarší a to by snad měl být kostelík svatého který je nad soutokem řeky Úslavy a řeky Mže a bývalo to za mě, že od Jiřího tekla teprve Berounka. Dneska už je Berounka od pivovaru a já si na to nemohu dost dobře zvyknout, protože jsem byla zvyklá mít Berounku až od kostelíka svatého Jiří. Díváme se na pohled svatého Jiří od řeky a byl snad vystaven a založen v roce 992 Vojtěchem, který se vracel z Říma domů. Na této ostrožní kostelík založil a ten kostelík je obklopen hřbitovem. A není to tak jen tak, protože ten hřbitov má plno našich plzeňských lidí, kteří byli významní plzeňské. Prosím, vypněte si zvuky. Děkujeme. Prosím, někde tam má zapnutý domácnost, my slyšíme. Děkujeme. A já bych jenom chtěla povědět, že se traduje, když byl popraven v
Jan Svatý Kozina, tak se vidělo, měl zůstat viset na šibenici, ale plzeňští sedláci, kteří nemohli unést to, že jeden z jejich cechu takhle potupným způsobem skončil, tak se vypráví, že ho v noci sundali a zakopali tady u kostelí za svatého Jiří na hřbitově. A tvrdí se, že byl zakopán u Márnice a někdy koncem jako 20. století, začátkem první světové války, byl přeložen do, když se díváte na ten kostelík tady ode mě, jako ho vidím já, tak vlevo do rohu k hradbě snad byly kosti Jana Svatého Koziny uloženy a snad je o tom i zmínka v rodinné kronice hrobníka Vanička, který dlouhá léta na tom hřbitově pohřbíval. V tomto hřbitově je uložena k poslednímu odpočinku i paní Marie Uchytilová, kterou určitě všichni si hned tak možná nepředstavíte, ale když řeknu sousoší lidických dětí, všichni víte, o koho se jedná. Paní Marie Uchytilová... Paní Marie Uchytilová byla sochařka, která svým... která byla otřesena druhou světovou válkou a chtěla vyjádřit podporu dětem, protože jako její krédo bylo, že samozřejmě do války jdou dospělí lidé, ale umírají i děti. A ona vytvořila sousoší 82 dětí, které se svým manželem jako celou dobu dělala bez jakékoliv podpory státu. Scházely se na ní sbírky z celého světa a ona vlastně vytvořila sousoší, o kterém tvrdila, že její dětské sochy pláčou, pláčem všech dětí světa. A jako jednu velkou věc, kterou udělala, udělala naši korunovou minci, která byla vytištěna v roce 1953 se skaluškou, která sází lípu. Prosím vás, vypněte si tam někdo zvuk. Jani, ale tak jestli jsi tu byla ty první, tak to můžeš vypnout i všem. A budeš mi Jenom že my jak sdílíme, jo, tak já bych to musela znova. Tak povídejte klidně, paní Táňo. Takže vytvořila tu korunovou minci, která platila několik desetiletí a ona prohlásila, že není větší pocty pro sochaře, když jeho srdce je každý den v dlani lidí národa, který miluje. To je všechno ke kostelíku svatého Jiří a jenom ještě k tomu, že kostelík byl na cestě, která vedla z Plzně dál na Prahu. Ale protože, jak jistě všichni, kdo jste plzeňští, znáte, naše řeka Berounka teče úzkým kaňonem a kolem řeky, kde všude ve celém světě byly spojnice a cesty kolem řek, tak tady u Plzně se kolem řeky jít nedá. Takže cesta odbočovala stranou a potom, když se postavily plzeňské pivovary, tak úplně byla na Prahu cesta vedená úplně jinudy. Tak, vypínám všem zvuk. Mám ho pouštím, tak a můžeme povídat dál. A přijdeme k dalšímu obrázku a to už bude Plzeň. Tady se nám to nějak rozhodilo, ale to nevadí. Je to takzvaný Gerlachovský dům v Dřevěné ulici. Ta Dřevěná ulice měla několik názvů. První název byl jako Mansfeldova ulice a pak byla teprve Dřevěná. A Dřevěná byla proto, protože se tady prodávalo o trzích dřevěné zboží. A tento Gerlachovský dům
patřil učiteli, panu Gerlachovi, který měl syna, který také učil, a dokonce skládal i nějaké písničky a hudbu. A jako velkou zajímavost jsem se dozvěděla, protože jsem dělala besedu o paní Magdaléně Dobromile Rettigové, tak když jí bylo 10 let, ona se narodila 1785 a 1795, protože s maminkou zůstali sami, tatínek umřel, odchází do Plzně, kde se snad chce maminka nějakým způsobem uplatnit, a Magdaléna tady začíná chodit prvně mezi děti. Do té doby, do těch svých 10 let, vlastně mezi děti do školy vůbec nepřišla, byla jenom na velkostatcích se svým tatínkem, který byl správce. Ona vyrůstala spolu s dětmi té šlechty, která tam byla, a tudíž uměla úžasné práce ruční, uměla háčkovat rukavice, vyšívat, navrhovat obrázky, a když přišla sem do Plzně, tak vlastně učitelky školy, kam začala Dobromila docházet, z ní byly úplně uvytržení, a vlastně ty paní učitelky, ona učila, jak vlastně se háčkují rukavičky, jak se navrhují kresby na paličkování. A právě paní Dobromilu učil pan Gerlach a učil jí 2 roky. Zobaže se nám to takhle rostlo. Nevím, já to zkusím úplně načíst znova tady. Ten další obrázek, který bude, tak je takzvaný Chotěšovský dům, a zvolila jsem ho proto, protože v něm jsou pavlače a je vlastně staven podle italského stylu ten dvorní trakt pavlačový, a patřil rodině, která ho vlastnila do roku 1890, byl pan majitel, který ten dům měl, a zemřel, a jeho paní ho 37 let přežila, a když umírala, tak dům odkázala vlastivědnému muzeu. Proto když byl dům odkázán, tak byl propojen v zadním traktu s tím Gerlachovským domem, který jsme si ukazovali předtím, a je tam národopisné muzeum. A je tam plno fotografií a plno věcí, a mě jako dítě fascinovalo, že dole byly se skládány dělové koule, protože ve mně vzbuzovaly obrovskou hrůzu a respekt, protože to bylo z obléhání, když obléhal Plzeň Mansfeld a Žižka. Zkusíme další obrázek. Tak. A toto je solnice, která byla pro Plzeň, dalo by se říct, nejen slaným dolem, ale zlatým dolem, protože veškerá sůl, která šla do českých zemí, se skladovala tady u nás v Plzni, podléhala clu, takže měšťanům v městě Plzni z toho plynuly nemalé zisky. A solnice dala název ulici Solní, kde máme dneska naší hlavní poštu, která vede, ta Solní ulice vede z náměstí dozadu z města, a jsou to vlastně 2 bloky domů. A ta solnice byla bohužel ke škodě, protože to byla krásná stavba, zbourána a ustoupila rozšíření poštovního úřadu, který tam potom na jejím místě vyrostl. A vpravo od té solnice je vidět jenom kousíček štítu, a to byla Knoblochova plzeňská pivnice, která stála ještě v 60. letech a podlehla také výstavbě někdy v roce 65. A už jsme v nejstarší ulici, která svým způsobem, nejen mě, ale všechny děti, když jsou drobnější a malí a jdou tam s babičkou nebo s dědečkem, tak mají i strach, protože to je středověká ulička a je vlastně beze změny od středověku, jmenuje se Malá. A když se na ní podíváte, tak takhle veprostřed vpravo je dneska velká sladovna. Takový jako hostinský podnik, do kterého všichni rádi chodí, protože je tam velký krb, dělá se tam polévka do chleba a jsou tam takové zajímavosti. A snad to zase bude, až bude po té nešťastné události s tou naší koronavirovou, jak bych to říkala, dobou. Ano. Toto
je Mestlův dům, který je vlevo rohový dům té malé uličky a je to taky jeden z nejstarších domů v Plzni. Mestlův proto, protože patřil burgmistrovi Mestlovi a ten zadlužil a zpronevěřil peníze. A když se podíváte, tak nad tou střechou, úplně ve prostřed vpravo, je vidět malilinkatej obrázek a tam bylo Alešovo z grafito. Ale to bylo ve 30. letech zlikvidováno, protože to nikdo neopravoval. A tam byly 4 z grafita, byl tam král Karel IV., Václav tam byl a byly tam ještě nějaký prostě historické osoby tam byly. A to se všechno zkazilo, protože nikdo to neopravoval. Takže Mestlův dům, když se dostal do rekonstrukce, tak ho opravovala Chirana a byla to velká, velká oprava, ale dům se zachránil a dneska je ozdobou a chloubou města. Když se podíváte na to schodiště, tak předtím, než se tam dělala ulice, která tam dneska je, tak tam byl takový jako čtvercový jako předpokoj, taková jako deska, která byla vlastně nad úrovní terénu, protože všechno bylo do hloubky tak 80 čísel dolů, než bylo po tomto schodiště. Malá ulice, protože je opravdu středověká, tak měla jednu velikou raritu. Byla tu zachována poslední právováričná vrata v Plzni. Abyste věděli, o co jde. Plzeň dostala od Václava II. Právo vařit pivo a v podstatě vařit pivo každý, kdo byl měšťan. Proto, když se udělal měšťanský pivovar, tak vlastně právo váreční měšťané se spolu složili a ten pivovar spolu vybudovali. A protože těch měšťanů bylo 260, proto ten počet právovárečních měšťanů je z toho středověku a z toho byla vlastně ta zakládací listina těch měšťanů, kteří měli právo vařit, a na základě složení se na pivovar dostávali, jak si tu čtete, že měli za ta vrata měli peníze z ročního zisku a byly to velké peníze. Jenže potom se stalo, že vlastně třeba byly v jedné rodině 3 děti, tak se právovárečné vrato parávo rozdělilo na ty 3 děti a potom už těch právovárečních jako dekretů je daleko víc, než bylo založeno. Samozřejmě mohl, kdo chtěl právovárečné právo prodat, ale většinou se toho absolutně nikdo nezbavil. Až když bylo po 45. roce, tak toto všechno zaniklo a až teďko v roce 1990 a 2000 se začínají opět otevírat kauzy kolem právovárečných dividend a všech peněz, co k tomu patří. Tady je kresba pana Živného, který se věnoval staré Plzni jako pan Vodlučka a nakresl krásné obrázky. Tady vidíte, jak to ještě snad trošku vypadalo v té malé ulici, ale tady už vidíte vrata, která už budou končit. A tady už je to těsně před demolicí. Vrata, aby se neskazila a nestratila, jsou dneska umístěna v Pivovarském muzeu, takže když se půjdete do Pivovarského muzea, tak je tam na dvoře uvidíte. A jsou to nejdražší vrata, bych řekla, na světě. Protože mají opravdu hodnotu velikou. Tak a další. A tady je pohled na Plzeň a dalo by se říct od situace, kde je Luftnerka a zoologická zahrada. A když se podíváte, tak vidíte tu nizonkou cestu těch stromečků, tak to je základ kilometrovky. A když ťukneme znovu dál, tak jak pak udělám tu šipku? Tak, tak, tak. A to je kilometrovka, která roste. Úžasně rychle roste a my už dneska ji známe jako obrovskou alej vzrostlých stromů, které se musí i už někdy porazit, protože ty kmeny jsou už opravdu stařičké. Byla postavena a vysázena, vysázena koncem toho 20. století
a v pozadí vidíte radyni, vidíte i věže synagogy, tady je radyně, tady vidíte věže synagogy, velká synagoga, třetí největší v Evropě, tady vidíte vlevo kostel svatého Bartoloměje a tady vidíte kostel Františkánu. Tak, a na Slovanech vidím tam, ano, to je kostel Panny Marie Růžencové na Slovanech, kde sídlí dominikáni, protože jejich řád byl v Plzni zrušen. A tuto je další věc, která už není ani pochy a místo ní jsou dneska velké centrální garáže vedle Štruncových sadů a když jedeme po Saském mostě, tak je vidíme vpravo, když jedeme na Roudnou. Tomu se říkalo Richtářka a byly tu domy jako takových malinkatých řemeslníků. Švec, který opravoval boty, byl tu holič, byl tu třeba dělal něco ze dřeva, vyřezával kvrdlačky. Prostě takové ty malé provozovny těch drobounkých živnostníků a to všechno byla Richtářka a v podstatě také podlehla novému budování, kdy se dělala silnice, po které dneska všichni jezdíme, takže končila někdy kolem 70. let. Máme před sebou baštu a bránu, která vedla na Roudnou a říkalo se té bráně Saská, protože vedla na Saskou stranu, tak se té bráně říkalo Saská a až za dnešních dob po první světové válce to byla potom navazovala na most Rooseveltův, ale do té doby to bylo všechno Saské. A jenom vám chci ukázat, tadyhle uvidíte baštu, která je do dnešních dob, která je zachována a uvidíme ji i potom v nových obrázcích. Tady je, řekám, že při pohledu na Saský most, kdy ještě nebyla udělaná regulace a vidíte, jak byl příjemný přístup do vody a když budete vidět někdy staré fotky Plzně, tak sem do té mlžny chodili sedláci z Roudné plavit koně, mít kočáry, mít povozy a dělala se tady taková očista celého zemědělského parku, který měli doma. A tady už je po regulaci a tady vidíte justiční palác, který všichni známe, je to z Veleslavínovy ulice soud okresní. Vlevo vidíte budovu bývalá kvasničkárna a tadyhle vpravo, úplně dole, je přes řeku lávka, která je tam dodnes a tadyhle úplně vpravo, není to vidět, byla meteorologická taková stanice, takový altánek, kde se měřilo všechno možné kolem podnebí, kolem počasí a podobně. Tady je konec Saského mostu, který vychází na Roudné. Tady ten dům vlevo všichni pamatujeme a jsou tam dneska klenoty, ten dům stále stojí. Tu ty dva velké činžovní domy stále, ale tento dům malý, který je vpravo, je zbouraný a je tam vystaven velký činžovní dům. Když 1890 v Plzni se udělaly elektrické podniky, tak byly položeny koleje přes Saský most na rohu na Lochotín a vidíte tady první tramvaje, které tady projížděly. A Saský most stavěl pan Martin Sterzl a povídá se o něm, o tom mostu, že je nejdelší na světě a je to taková jako plzeňská legrace, protože ten most je do oblouku a když jste na jednom konci, tak nevidíte konec druhého. A proto je to nejdelší most na světě, protože na každém nedohlídnete na konec. A tady vidíte od Saského mostu tu partii, ještě než ta regulace byla udělaná a tady vlastně dneska vede čtyřproudová silnice. Tady už je to všechno pryč.
tady je vidět ten Saský most a vidíte sami, že nevidíte konce. Díváte se odtud a nevidíte konec, který končí v Ruzvetově. Tady je stále ještě Ruzvetův most před regulací a je to překrásný záběr, protože je tu zachyceno všechno to, co dělalo tuto oblast jako takovou specifickou. Vidíte na té druhé straně tu rychtářku? Ta rychtářka byla tadyhle. To bylo všechno, ta rychtářka, a tadyhle vzadu vidíte vlastně bývalou střelnici, z které potom byl okresní dům pionýrů a mládeže, kde bylo plno kluboven, keramika, tělocvik, balet, všechno možné se tam dělalo. Pojedeme dál a tady je pohled z levé strany a vidíte, jak ten most byl překrásný. Bohužel dneska je po opravách, tak trošku je změněný, ale stále ty partie kolem něho jsou okouzlující a půvabné. A dneska se díváme už, dalo by se říct, z mostu, když už byla regulace. A tady vpravo vidíte dívčí liceum, z kterého se stala potom škola v Podmostní ulici. A teďko si dávejte pozor, jedu šipičkou a vidíte tu baštu, jak jsem říkala, že zůstala jediná z toho opevnění a strvale je tady jako, dalo by se říct, vzpomínka na ty staré časy. A teď ještě ťuknu jednou a povedl se mi sehnat snímek, kdy máme starou zástavbu vlastně toho krásného domu vedle té bašty, než se zboural a dala se tam ta věžová budova. A dneska je to Rooseveltův most a ulice, která pokračuje dál na náměstí, tak je to Rooseveltova ulice a už ne Saská. A ty hodně staří Plzeňáci, kteří, já nevím, by si to mohli trochu pamatovat, tak v místech, kde je ta tramvaj, tak tady v tom rohovém domě bylo lahůdkářství Štěpán, což bylo vyhlášené lahůdkářství, a na konci toho domu, ve druhém domu, bylo restaurace U kanonu. A všichni jsme si to velice dobře pamatovali, protože ve výloze byl malý model kanonu a na ten jsme se všichni chodili dívat, protože to bylo prostě krásné. Tady je znovu vidět ta bašta, jak je schovaná, a jsme, neodolala jsem, abych vám nedala zimní idylu s osvícenou lampou, takový obraz, dalo by se říct, pana Šikanedra, který takové obrazy rád kreslil. Takže takhle to vypadalo, když bylo ještě staré osvětlení v Plzni. A jsme v sadech a díváme se na sokolovnu zvanou Tělovýchovná jednota jednička a je to ve Štruncových sadech. Pan Štrunc byl sokol, který vedl sokolskou župu v Plzni a byl popraven za druhé světové války. Bohužel se mi nepodařilo o něm vůbec nic od nikoho zjistit, jenom toto, že byl velitel sokolstva. Štruncovo sady a sokolovna jsou... To nejde vypnout úplně ten zvuk? Prosím, vypněte si mikrofony. Tam na to čukneš. Klidně jim to řekněte. Prosím, vypněte si mikrofon, to nemusíme. Děkujeme. Tak, díváme se na sokolovnu z druhé strany přes pomník Palackého. A ten pomník byl překrásný, ale během první světové války a po ní vůbec nikdo neví, zmizel. Prostě se ztratil, jako se ztratí kolikrát něco, o čem si myslíme, že bude na věčné časy, a ono ne. A vzadu už vidíme první budovy měšťanského pivovaru. Tady vepředu je, prosím vás, pěkně pavilon dorostu a sokolovna, kterou navrhnul plzeňský architekt stavební rada pan Hanuš Zápal. A to bylo tak, v Plzni se dělal prostě vždycky plán výstavby
a potřebovali Plzeň, potřebovala inženýra, který by to zaštitoval. Vyhlásili konkurs v roce 1910 a pan Hanuš Zápal, který se spolu podílel od roku 1905 s panem architektem Koulou na renovaci plzeňské radnice, se do toho konkurzu přihlásil a v Plzni zakotvil. A jeho věcí po Plzni je moc. Dalo by se říct, že v Plzni vtiskl svůj charakter a byl natolik oblíben, že třeba některá družstva stavěly podle sebe, ale konečný výsledek udělali na počest pana Zápala, aby to vypadalo, že on je vlastně k tomu inspiroval. Tady ta budova vlastně vyhořela a zůstala tam jenom taková maličká do dnešní doby. Vidíme celkový pohled, který je velice krásný, a je to pohled přes Pražský most a už je to po roce 1935, protože regulace Radbůzy byla provedena v roce 1935 a tady vidíte, že už je hotovo a vidíme vpravo Měšťanský pivovar s jeho charakteristickou věží, takzvaným majákem. Vlevo vidíme Sokolovnu, tělovýchovnou jednotku, a vlevo dole vidíte takové garáže. A kdo je trošičku starší, tak si bude pamatovat, že z těchto garáží vyjížděly sanitky, které jezdily jako první pomoc po celé Plzni. Další krásný pohled na pivovar Měšťanský, a k tomu jenom bych chtěla povědět, že na náměstí, co je dnešní hotel Centrál, bývala hospoda, která byla u Zlatého, u Bílého a pak u Zlatého orla. Řekla jsem to chybně, jsem dala ten postup. V té hospodě byl majitelem pan Mirvat, který točil pivo a stále říkal, bylo by třeba, aby Plzeň měla pořádné pivo. Do té hospody chodíval pan Martin Sterzl, který v Plzni stavěl a také vystavil strašnou spoustu domů. Mezi jiným postavil ten Rooseveltův most. A ten jako v žertu s panem Mirvaldem říkal, já se do toho Bavorska vydám a přivedu někoho, kdo nám tady to pivo uvaří. A traduje se, že do toho Bavorska přišel a vyprávěl to jeho syn, že se tam setkal s panem Sládkem Grolem a jak se tak jako dovedeme říct, prosím tě, ty a tvoje pivovary, já v Plzni vystavím pivovar, že budeš koukat. A Grol povídal, no to bych chtěl vidět, opravdu. A on říkal, tak přijď, já ho budu stavět. A když bude opravdu pěkný, tak pro Plzeň uvaříš pivo. Takže pan Martin Sterzl se vrátil, vystavil pivovar, pozval Grola a Grol uvařil pivo. A 1842 vyšla v říjnu první várka 5. a pivo se získalo na všech stranách úspěch, všem chutnalo a vlastně vytvořil pivo plzeňského typu. Tak, abyste věděli, k pivovaru, k Měšťanskému. A to je ten pivovar, který vlastně si založili Měšťané sami, proto Měšťanský pivovar. Další obrázek je pivovarská brána. A to je zase další krásná věc v Plzni, protože Plzeň, já jsem na Plzeně moc hrdá, protože tady byli úžasní lidé. Byl tady pan Cingroš, což byl kameník. Tady je Cingroš, bylo jméno dost známé, ale tento Cingroš, který byl tím kameníkem, tak to byl opravdu par excellence, který uměl, na co jste se podívali. Stavěl pivovarskou bránu a dodnes, když půjdete po Plzni a půjdete po velkých dlažebních žulových kostkách, které jsou ve starém jádru města, před radnicí, v Rýgrovce, v ulici Bedřicha, jsme tady prostě všude ty velké žulové kvádry, tak to je všechno dlažba, kterou dělal pan Cingroš. A pan Cingroš nebyl jen tak ledajaký podnikatel. Pracoval tak, že vlastně dal do Vídně
měl doly na Žulu v Jesenici, když se jede na most, tak v Jesenici byly doly a tam Žulu, kterou vytesal a vydoloval, tak z ní udělal podstavec k pomníku Marie Terezie ve Vídni. Dělal věci pro cara do Petrohradu, dělal věci do Chicaga a vozili mu karerský mramor a dělal věci prostě netušené. A je velká škoda, že člověk v podstatě neví, že se to nezachytilo, že se to prostě nepředává dál. A můj dědeček sice dělal u pana Cingroše, ale samozřejmě byl jako kočí a jezdil s koňmi. A já mám jeho deníček, kdy si zapisoval jako podklad pro výplatu a strašně mě tam zaujalo a vždycky jsem říkala, dědečku, cože si to vozil? A on mi říkal, to je šutr od řeky. A já jsem na to koukala, protože opravdu vozili šutr, což jsou velké jako štípané kameny, protože se čistilo třeba koryto u řeky a vozilo se to jako základ pod nějakou zpevněnou silnici nebo tak nějak. Pak vozil i uhlí a vyprávěl mi dědeček, že nejradši vozil uhlí a že vozil uhlí nejradši do hospod, protože tam, když přijel, dostal samozřejmě pivo a všechno. A koně, i když třeba tam se nemohlo hledat a nemohlo se dýchat, protože koně ho když tak odvedli sami. Ty trefili, i když byl kočí jinde. A tady vidíte, jak vypadá pivovarská brána už dneska. Dneska už taky ne, protože dneska už tam takhle se nejezdí. Dneska už je to všechno utopené, všechno je pryč. Tak to jenom k panu Cingrošovi a pivovarské bráně. Tady je opět další budova Hanuše Zápala. A prosila bych vás, abyste si zapamatovali a zapamatovali jste si tady ty velké sloupy. Protože v té koncepci pro město Plzeň byla tato budova projektovaná tak, aby odpovídala zrcadlově městským lázním, které jsou proti ní na Denisovo nábřeží. Bohužel městské lázně, víte všichni, jak dopadly, jak dneska vypadají, ale až je uvidíte na fotografii, kterou mám potom kousek dál, tak pochopíte, proč tady to ředitelství pivovaru tak udělal s těmi sloupy, aby to ladilo dohromady. Zde je opět pohled na celý pivovar a vidíme to ještě bez zástavby polikliniky městských lázní. A tadyhle vám chci ukázat, tuto byl chudobinec a potom tady byla vedle Brožíkova továrna na řemeny a na kočáry, které byly dodávány do celého světa i do Asie, do distancí, které vůbec bychom si nepředstavili, že až tam naše kočáry firmy Brožík šly. Tady vpravo je Sirkova ulice a vy si to určitě umíte už představit, jak to bylo. A tady vidíte, už je regulace, která byla připravena a tady se potom stavěly domy. No a protože jsme v Plzni, která je prohlášena tím pivem, tak nejvíc pivo proslavila ve městě a ve světě pivovar u Salcmanů, pan Salcman, který jezdil do Prahy a když se to pivo tak povedlo, tak vzal dva soudky a odvezl do Prahy a v Praze se to líbilo, ujmulo a začala spolupráce Plzeň, Praha a začalo se dovážet pivo do Prahy. Omlouvám se. A protože začaly zisky, tak pan Salcman mohl starý jako dům zbourat a postavit nový, i když zachoval, co prostě šlo, zachoval celý překrásný portál, který vidíte ve středu staré budovy, tak ho zachoval i pro tu novou budovu. A líbilo se mi, když jsem si četla o plzeňských jako hospodách, tak pan Salcman potom byl, bohužel se mu stal úraz, kdy mu vjela na nohu kolo od
pivovarského vozu a on už nemohl do Prahy jezdit. Tak zůstával tady doma, ale zaujal pozici otce, který byl daleko pro studenty, kteří k němu chodili pro pivo. A když viděl, že student už má vypito a už by bylo třeba, aby se vzdálil, tak už mu nenalil, vybral od něho peníze a řekl, koukej mazat domů, táta za tebe platí studia, doma si utrhuje a ty to tady budeš rozhazovat, že se nestydíš. A studenti sklapli uši a odešli domů. Nevím, jak by uspěl dneska. Že se napijte, paní. Já se napiju, ano. Rozsvítit? Ne, zatím ne. A tady je ta pivnice u Knoblochu, jak jsem vám říkala, v té Solní ulici. Janíčko, on mi to nejde. Jo. Tak tady je pivnice, za ní je Solnice a za ní je poštovní úřad. A takhle to vypadalo vevnitř a pan Knobloch měl udělané krásné zvací letáčky, na kterých byl vyfocen, s úsměvem, ukazoval na jídelní lístek, měl v ruce pivní sklenici a zval k posezení. A byla to opravdu vyhlášená pivnice. Tady jsem dala, protože to byla zase vyhlášená vinárna a já myslím, že hodně Plzeňáků ví, co to bylo Jadran a Velký Jadran. Tuto byl Malý Jadran a Velký Jadran byl nahoře u divadla. To byla vinárna. A teď jsme v situaci, která už dneska v podstatě neexistuje, jenom ten odborový dům Peklo, který všichni známe, tu siluetu, ale ještě když já jsem chodila do tanečních, tak jsem touto ulicí chodila. Tady byla alej kaštanů a když byla zima a bylo zasněženo, tak jsme mezi stromama pobíhali, i když jsme měli jehličky, protože to byla taková radost, když byl ten sníh. A tady vidíte úplně první pohled na Peklo, ještě s rybářskou jako chalupou dole u řeky. A sem se chodilo, byla tam paní, která snad vykládala z karet a protože to bylo takový ztracený zákoutí, tak se tam říkalo v Pekle a každý se tam bál. Ale pohled je to krásný a jmenovalo se to úplně jinak, to Peklo získalo až potom podle lidí. Tady to vidíte v zimě a už vidíte přístavbu na sál taneční, na všechno a tady dokonce vidíme nějaké naše auto a už jsme zase u pivovaru. A toto je, prosím vás pěkně, pivovar Prior. Je to na Bílé hoře, tady nahoře ta Bílá hora, za ní je Bolevecký rybník a pak tam byla Ferona. Mám dojem, že je tam dneska Ferum taky. Tady je administrativní budova a tady se skladovala jablíčka, hrušky, to byl sklad plzeňské zeleniny a bylo to naprosto neskutečné, protože tam byla konstantní teplota, bylo tam do 10 stupňů, nemrzlo tam a Plzeň měla naprosto, zdalo by se říct, bez elektřiny, beze všech energií, krásně uskladněný ovoce a zeleninu. Tady je vidět ten plzeňský společenský pivovar z druhé strany a vidíte tu i vlečku, která tam vedla, protože jako do té Ferony se vozily obrovské věci. Tam jezdily třeba role plechu pozinkovaných z Košic, nebo se tam vozily velké nosiče, nebo se tam vozily trubkové materiály a to všechno bylo dlouhé 3 až 6 metrů, tak byla nutná vlečka a ve Feroně byly jeřáby, které všechno skládali a ukládali a do Plzně, do Ferony jezdili ze širokého, dalekého okolí. A teď je udělaný gambrinus, který je vlastně, když se díváte na Měšťanský pivovar a jedete směrem na Doubravku, tak vyjedete do kopce, jsou vlevo Kroftovy domy, další brána a to je brána do Gambrinusu.
Takže měšťanský pivovar a za ním je Gambrinus, který samozřejmě, jak každý Plzeňák řekne, ano, to je náš plzeňský vitamin G. Všichni mají tabulku prvků a Plzeň má k tomu ještě vitamin G, který vlastně dělá krásné tělo. Jak všichni říkají a muži říkají, já nepotřebuji airbag, protože mám krásné tělo z Gambrinusu a když narazím, tak mé tělo mě zachrání. Aspoň tak já to vidím. A tady máte, byly dělány pohledy a i svým způsobem velice kouzelný, takový poetický, kdy byla vodárenská věž, byla tam centrála pro elektriku, pro pohon celého pivovaru. Vidíte humna, kde se pracovalo s ječmenem, se sladem a vidíte sladovnu, jak byla krásně udělaná, jak to všechno bylo opravdu vymazlený plzeňskými měšťany, aby to bylo krásné. Bylo to co nejméně poruchové a nosilo to velké zisky. Tak to má být. A zde vidíte další pivovar, který se postavil na Světovaru. Měl opravdu najeto, byl to pivovar Světovar, takhle ho vidíme ještě dneska, dneska už jsem tam nebyla, tak doufám, že jak se tam dělá oprava a dělají se tam nové prostory, takže to snad bude taky tak hezký. A tady ten pivovar nastartoval a úžasně se rozjel. Bohužel přišla první světová válka a byl konec všemu. A pivovar, protože byl velkou konkurencí měšťanskému pivovaru, tak samozřejmě, jakmile začal mít problémy s výrobou ani tak ne jako problémy s odbytem. Vyrobit se dá, ale prodat je důležitý, tak jako samozřejmě nabídli ruku, nabídli pomoc a pivovar Světovar odkoupili akcie a nakonec ho vlastně, by se dalo říct, zlikvidovali, protože nebylo třeba, aby konkuroval měšťanskému pivovaru. Tady ho vidíte, tady je, ano, pořád je to on. A teďko máte, byla krásná pohlednice, měšťanský pivovar, společenský prior, český akciový a první akciový, takže si z toho vyberte, jeden byl Světovar a jeden byl prostě na té roudné. Řekla bych, že v pivovarech v Plzni v tomto složení asi tápe kde kdo, protože to bylo skutečně tak složité, že se to nedalo strávit, pokud jste nebyli akcionáři. Ještě jednou Světovar. A už jsme na další plzeňské raritě. Plzeň měla několik pluků a mezi jiným měla udělanou i střelnici v Lobzích, která potom sloužila bohužel k popravě lidí, kteří za války druhé světové postavili se proti vládní garnituře, tak byli popravováni tady na té střelnici. Zde je podjezd v Prokopovo ulici, díváme se směrem k mrakodrapu a je to úplně jeden z původních snímků, kdy ještě nebyl most rozšířen a chodilo se tady opravdu tak jako ve výdechu, aby se tam vešly auta a chodci. A teď vidíme z druhé strany a jsou tu vojáci, kteří tlačí vyfasované mundury, vyfasované věci a jedou do svých kasáren číslo 18, do kasáren Jana Sladkého Koziny, která stojí na náměstí, kde je dnes zimní stadion. Hned je uvidíme, tady je vidíte vzadu a tuto je zastávka u nemocnice a je to situace za první světové války, kdy začaly přijíždět první vagony zraněnými vojáky z bojišť
A tady se na ně čekalo, vykládali se a odváželi se do vojenské nemocnice na Borech. A tady jsou krásně ty kasárna vidět, ještě tam nejsou žádné kaštany, nic, jenom veliký plac, protože to byl takzvaný dobytčí trh předtím. Tam se prodávali koně, prodávali se tam dobytek, skot a všechno, co bylo třeba v hospodářství, o co měli všichni zemědělci zájem, tak to byl takový jako dobytčí trh. Takže to jsou kasárna Jana Sladkého Koziny a už jsou tu zasázeny první kaštany. A k těm kasárnám se váže takové hezké povídání, kdy jsem přijel na kontrolu země Branecký vrchní papaláš a chtěl vidět, jak naše vojáci jsou tělesně zdatní. A protože všichni tady omdleli, Kriste Pane, co budeme dělat, teď oni mají seno, sláma, málo kdo ví, co je levá, pravá, a ještě předvádět cvičení. A přihlásil se jeden a povídá, já bych měl řešení. My jsme tady sokolové a jestli chcete, tak my vytvoříme rotu. Já se omlouvám, protože já nemám představy, jak to na vojně chodí, kolik rota je, jestli to říkám špatně, omluvte mě. A vytvořili družstvo, které předvedlo, dalo by se říct, všesokolský sled na bradlech, na žiněnkách a na všem. A dostal pluk velkou pochvalu do knihy, jak to vedou správně, jaký jsou úžasný a komise odjela šťastná, jak to v Plzni vedou. Takže nejenom to pivo, ale i ta tělesná zdatnost tady v Plzni dělala svoje. Vidíte, takhle to tu vypadalo. A teď vám chci ukázat, tadyhle je Benešova škola a mateřská školka, kterou také projektoval a uvedl v život pan Hanuš Zápal. A tadyhle úplně vpravo, to už jsou dopravní podniky města Plzně, budovy, ředitelství a podobně, co tam bylo. A 35. náš nejslavnější pluk, kdo by ho neznal? Když Plzeň byla normálním městem a byly tady ložírovali tu vojska, tak bylo povinností měšťanů vojáky ubytovat u sebe doma a starat se o ně. A protože to 19. a 20. století bylo samé přesuny, tak už se to nelíbilo, tak se rozhodli, že vystaví za branami na Skvrňany kasárna. Bylo kolem toho velkého tahání, bylo tam povídání, aby jim to bylo umožněno. Kasárna byla postavená a s velkou slávou otevřena. Byl tu vytvořen pěší 35. pluk a Karel Hašler na ně složil krásnou písničku, kterou všichni, kdo jsme trošku Plzni načichlí, známe. Kasárna byla veliká, tady ta partie, co je ten kůň s tím povozem, tak je dosadů a tady ta tramvaj, jak jede, to je Palackého třída a to je ven ze Škvrňan a do Škvrňan. Tady je vnitřek 35. kasáren a kasárna byla krásná. Když se podíváte na ty výklenky, tak na každém sloupu je nakreslena uniforma všech národů, které byly sdruženy v rakousko-uherské mocnářství. A všechno bylo provedeno v barvách. Já myslím, že trošku to vidíte. Na každém tom sloupu je udělaná uniforma a tady to byl prostě plac, na kterém se vojáci učili pochodovat, až jednou opustí brány a půjdou městem, aby bylo na co koukat, protože, jak říká dědeček, prsa vojenský, to je něco pro ženský a voják má být okrasou města a okrasou své vlasti. Takže se tu učili, aby byli vojáci jako květ. Toto je budova za kasárnami, která tam stojí dodnes. Mám dojem, že v tom obchodě dole se prodávají džíny a módní věci pro mladé.
opět vnitře kasáren a tady bohužel mohu říct, že kdo byl Plzeňák, tak každý jsme byl z toho zaskočen, protože pořád se o tom mluvilo, ale když k tomu odstřelu opravdu došlo, řekla bych, že v Plzni byl národní smutek. A tady je máme. A je to Poděbradova třída, pak třída Marie Škardové, předtím ještě třída Mostní a dneska třída Pražská. Tady vpravo, když se podíváte, tak bylo železářství Samuel Hoffman, který jsme všichni znali. A tadyhle vlevo byla Špačková plzeňská pivnice. Také to všechno bylo do doby, než se začal stavět věžový dům, který tam dneska stojí. Tady ta Poděbradova třída byla vybavena na velkou vodu tak, že v každém domě byly, dalo by se říct, takové podpěrné kozy a dřevěné chodníky. Takže když se rozlila velká voda, tak celá Poděbradova třída byla postavena z dřevěných lavic na takových podpěrách a chodilo se po nich, protože jinak to nešlo. Ještě další snímek. Tady je to bez vojáků, je špatný, ale aspoň vidíte, jak to tam asi bylo, jak to vypadalo. A máme opět pětatřicátníky, jak pochodují kolem divadla a pochodují směrem na Bory, protože tam byly velké placy, na kterých se cvičilo, na kterých se trénovalo, útok vpřed, útok na bodák a podobně. A bylo to takový, aby prostě až půjdou do té války, kterou bohužel museli absolvovat, aby věděli, zač je toho loket a co vlastně mají dělat. Špatně mi slyšíš? Vedle Plzně, protože byla Plzeň výrobcem děl a kanonů, byla v Třemošné udělaná zkušební střelnice. První zkušební střelnice byla v Doudlevcích. Ale protože se zvyšovaly dostřely a bylo větší a větší ráže kanonů a děl, tak všechno se muselo taky dát někam jinam, kde by byl větší prostor, tak se udělala veliká střelnice v Bolevci. A je to mezi Plzní, Bolevec, Třemošná. A tam se zastřelovalo a dělali se zkoušky. V roce 1917, 15. května, došlo nešťastnou náhodou k výbuchu a bylo to strašné. A ten výbuch, který byl tak slyšet daleko, že v té době v zámku Chyše byl jako vychovatel Čapek. A protože ten výbuch byl slyšet až tam, tak ho to inspirovalo k napsání knížky Krakatit. A jen pro informaci, když ten výbuch nastal, tlaková vlna byla tak hrozná, že popraskaly okna v Besedě měšťanské a popraskaly i okna v hotelu Waldeck, dneska hotel Slovan. Tady vidíte odvoz raněných přes Rooseveltův most, protože jinak se tam nedalo jet, než tady byla vlastně na Karlovarskou a na Třemošnou a na Bolevecký rybníky cesta tudy a tady se převáželi raněný do vojenské nemocnice Plzeň. Další taková smutná věc byl leden 1917, kdy válka místo, aby končila, dostupovala vrcholu a byly rekvírovány zvony, aby se z nich odlily děla. Takže zvon, který zval k míru, který se nad Plzní jeho zvuk nesl, aby všichni věděli, už je večer, už je klid, budeme si sednout a budeme si vyprávět. Nebo
zazněly zvony a řekli si lidi, je čas k obědu, půjdem k obědu, nebo probouzel do krásného dne, tak ty zvony se teď sundavaly, rozbíjely a odlévaly se z nich děla, která měla zabíjet. Je to prostě k nepochopení. Nebylo jenom na tutom. Přišel i rok 1918 a jistě mnozí z vás viděli film Hvězda zvaná Peliněk. Byl to film o vojenské posádce v Rumburku a o vzpouře, která tam byla. Shodou okolností tam byli i dva plzeňští vojáci, Noha a Stanko Vodička. Stanko Vodička byl z Lobes a Noha byl z Říšského předměstí. A byli všichni popraveni někdy 29. května 1918. To ale nebylo všechno. Začala velká bída a už se rozšířila po celé vlasti. A v Plzni to bylo už k neunesení, protože Plzeň měla na jeden den dávku 35 bochníků chleba. 7. června už jich bylo jenom asi kolem 10 000. 10. červen jich bylo kolem 5. Pak už to byly 3 000 a tady vidíte, jak ženy čekají na vagony, které přivezou něco k jídlu. A pak se stalo, že přijeli vagóny s moukou, s bramborama a ženy prostě roztrhly všechno, co to tam chránilo, kordony, vrhly se do vlaků a rozebrali si to, dalo by si říct, rozkradlo se to v podstatě, jinak se to říct nedá, ale co měli dělat doma, měli děti, které měly hlad. A pak přišel 21. červen, kdy přijeli s bochníkama chlebů nákladní auta. Bohužel, jak se říká, že se všechno střetlo na jednom místě, šel pluk z 35. kasáren, který se vracel ze cvičení v Lobzích. A protože byla válka, tak vlastně někdy v roce 17 se rozhodlo, že v Plzni nebudou čeští vojáci, ale dali se sem vojáci z Maďarska. Protože vojsko mělo pomáhat udržovat rovnováhu a klid a pokoj ve městě. A pokud by to byli Češi, tak Češi by nešli do vlastních lidí, ale Maďar nerozuměl. Tak z toho titulu tady byla maďarská posádka a ta se vracela z toho cvičení. A protože hlad je strašný a lidi už byli opravdu na doraz, protože vláda nic neřešila, tak se tady došlo k takové bitce a začaly lítat kostky, kamení a všechno možné a poručík Wirfl, který vedl tu posádku, aniž se s někým poradil, dal rozkaz ke střelbě a mezi tím bylo zastřeleno 6 dětí, 6 chlapců ve věku 10 až 18 let. 4 zemřeli hned na místě a zbytek zemřel druhý den v nemocnici. V Kotorovské ulici, když půjdete, tak před číslem 40 je v ulici pomník a je to kulatá mramorová čočková deska, na které je datum 21.6.1918 a na domu je deska se jmény chlapců. A tady vidíte ten zhluk lidí, který najednou se shromáždil, najednou bylo po emocích, najednou všichni viděli mrtvý děti a všem bylo smutno. Pan Hanuš Zápal dělal ten pomník jednak tady v Kotorovské ulici a pak navrhl pomník, který je na ústředním hřbitově. Pokud byste ho chtěli hledat, když si stoupnete proti kremační síni, kterou také dělal pan Hanuš Zápal, tak vlevo je takový plácek, na kterém je pomník všem, kteří zahynuli a kousíček za ním je udělán takový hájek a uprostřed je tulipán, z kterého jsou uvadlé květy jako ti chlapci a nahoře je položená holubice
která naznačuje to jejich mládí a ztracené životy, které tak padly lehce za to, že se nikdo nepostaral o nápravu. A teďko trošku něco veselejšího. V Plzni byly takzvané plzeňské Benátky. A sice bylo to rameno Radbůzy, které teklo tadyhle pod muzeum a tvořilo to říční rameno, které bylo takzvané Benátkové, a tuto, jak je ta lodička s tou zamilovanou dvojicí, to je hlavní rameno Radbůzy. Přes to rameno, které tvořilo ty Benátky, vedlo několik mostů. Tento most je most královský. Ale není to most královský, protože by to bylo podle krále, ale protože když byste se podívali tady vlevo, tak byla pekárna pana krále. Mm-hmm. A protože to vedlo přímo k němu, tak tomu mostu se říkali most královský. A vidíte hotel Continental a ten královský most byl vlastně do Zbrojnické ulice. A tady máte, dalo by se říct, partii od Pražského mostu, který tam je dodnes s pietou, a dneska to máme daleko krásněji udělané. Tuto je takový trošku zanedbané, ale stále to má své kouzlo. A tady máte krásnou partii, kdy vidíte v pozadí vodárenskou věž a jak to bylo idylické, když to bylo zarosté, ovšem nesmělo přijít léto, nesměla klesnout voda a v případě, kdy klesla voda, tak toto rameno začalo tak jako nelibě vonět, protože se tam ta voda nevyměňovala a proto vlastně potom došlo k tomu, k čemu došlo, že sady byly zasypány a vodní rameno bylo pryč dáno. Tady je opět krásný idylický pohled na Plzeň a tady už je regulace. Regulace se začala dělat vlastně po první světové válce a nastala v době, kdy se vlastně dělal most v Doudlevcích přes řeku Radbůzu. Bohužel jsem fotku, kterou mám s Doudleveckou lávkou, někde založila, ale příště, pokud bude příště, jí dodám. A v Doudlevcích byla lávka, na kterou by okrašlovací spolky dneska a všichni, kdo se zajímají o bezpečnost, lámali hlavu, protože to byly jen prkna položená na takových vysokých kozách a když se tam chtěl někdo vyhnout, tak to opravdu se museli i chytit, aby se vedle sebe vyminuli. Jinak kluci, který běhali bosy, tak tu řeku přeběhli na boso a jenom prostě ženy, které si nechtěly umáčet bodky a sukně, chodili po té lávce. Takže v Doudlevcích se v roku 1929 začal stavět most, byl do provozu 29 uveden a od něho se začala dělat regulace, břehy se zpevňovaly a až došlo k té regulaci, kterou známe dneska. Když se podíváte na to zdivo, tak tomu zdivu se říká zdivo kyklopské, protože, jak se všimnete, tak každý ten kamen má jiný tvar. Šestihrany, osmihrany, čtyřhrany, nevím přesně, ale je to prostě tak, že jakákoliv síla, která na to zdivo tlačí, tak neuvolní další jiný kámen, protože ty kameny jsou tak zakousnutý do sebe, že s nima nic nehne. A taky si všimněte, že je to vlastně 100 let a s tou regulací se nemuselo dělat vůbec nic. Ta regulace přežila všechno. Kde pak to mám? Tady je špička. Tady vidíte překrásnou mříž, kvůli té mříži jsem to dala, protože nejenom nádhernou regulaci, ale i tu estetiku udělali. A tady vlastně vidíte hotel Continental, hotel chrám svatého Bartoloměje, františkánskou věž a muzeum. A tady už je vidět to rameno
hezky pěkně ze zhora, jak vedlo do těch Benátek. A tuto všechno vlevo bylo potom zbouráno a tuto je jeden z těch prvních mostů, ale teď si nespomenu, jak mu říkali, abych vás nenaváděla, nebudu radši ho jmenovat. A tady to vidíte, jak to bylo ze zdola. A o tutom splavu, který vlastně byl rušen taky až kolem toho 25. 30. roku, tak můj tatínek vyprávěl, že jsem chodili s mým dědečkem, dalo by se říct, chytat štiky, že tu tloukly štiky, to se tak říká, a hantýrkou rybářskou, a já to tak říkám potom mém tatínkovi, tloukla tu štika, chytil jí a tatínkovi nestačily ruce, aby mi ukázala, jak byla veliká. Takže by mi zajímalo, kdybych ji viděla ve skutečnosti, jestli měla aspoň ten půl metr. Ale jinak to byla štika jako hrom. A tady to vidíte z druhé strany to rameno a vpravo. Vpravo je udělaná taková, dalo by se říct, romantická hradba, která měla evokovat hradby města Plzně ze středověku. A v podstatě zakrývala pohled na františkánský klášter a tadyhle vpravo je vchod postranní do hotelu Continental. Ty hradby byly potom zbourány, ale já nevím, mně se líbily a mně to bylo líto. A znám plno lidí, kterým bylo líto, když se hradby bouraly, i když nebyly podle památkářů, jako by se dalo říct košer, ale my, který jsme měli rádi, nám chybí. Já se jenom napiju. Podívejte a potěšte se pohledem, jak to bylo pěkné. Hezký. Paní Taničko, vy jste taky nám slíbila, že nám řeknete, dostaneme se k tomu, jak vám ten tatínek říkal a proč? Dostaneme. Mm-hmm. A teď jdeme dál. Tady je u zvonu, ale já se teda vrátím k té hradbě. A tady pokračovaly sady, ale my tam se ještě dostaneme k masným krámům a tam vám budu něco vyprávět, co mě vyprávěl tatínek, protože tatínek, jako jak bych to řekla, si ze všeho tak jako, ne, že by si dělal legraci, ale byl veselý a vždycky mě něco pověděl a já jsem byla ztracena. Tady vidíte budovu u zvonu a u zvonu proto, protože v Plzni byla zvonařská rodina Pirnerů. A ty, jak je Pražská ulice, tak nahoře u náměstí jsou Salcmanové a dolů k vodárenské věži je dům, na kterém jsou dva zvonky nakreslený. A to byla ta rodina Pirnerů a tady měli vlastně odlévali zvony a v té budově také byly dílny pana Křižíka, který tady vymyslel obloukovou lampu. Takže opět další prvenství pro Plzeň. Tam je Piráti kancelář. Jo. Pirnerová. Tak to je krásný. Takže takhle. A tadyhle už jsme u toho. Tady máte vodárenskou věž a Pražský most, protože vedl na Prahu. A tady se schválně všimněte té budovy, která tam stávala, to byl hostinec, ten byl potom zbourán a dneska je tam znova něco drobného postaveného, je tam cukrárna a nějaké drobnosti jako doplňky. A tadyhle vlevo, tady bylo velký obchod porcelánem a tady je ta vodárenská věž a dole tady bývalý obchod, tady byla pohřební služba. Tady ten dům, to je první hotel v Plzni u Bílého lva a vlevo jsou konečně masné krámy. A u masných krámů býval hrnčířský trh a bývalo tam všechno možné. Proutěné košíky, hrnčířský trh a když se blížil večer, tak hrnčíři prodávali i za korunu 6 kusů, protože aby to nevezli domů. A mezi jiným tam byl takový člověk, který měl opičku, měl kolo štěstí a to kolo štěstí ještě obsluhovala drobná žena, už byla starší ta paní, byla to liliputánka, takže vypadala jako děvčátko a všichni mohli na ní oči nechat, protože měla
velké náušnice v uších, na hlavě měla uvázaný šátek, přes čelo měla řetízek, na tom řetízku byly provrtané penízky, ty cinkaly. Měla udělaný takový šátek jako u kroje, měla několik sukní, které byly široké, a tak se tam jako natřásala a co bylo největší, kouřila doutník. A tudíž měla hrubý hlas a takový hluboký, ne hrubý, ale hluboký. A chlapci na ně mohli oči nechat. A holčičky se jí bály. A moje kmotřička tam jednou šla okolo a taky na ní mohla oči nechat. Ona se na ní usmála a říkala, pojď, pojď si vytáhnout nějaké štěstí. A dala papouškovi, řekni, dej mi tady, já nevím, jestli dala desetníček, papoušek sáh, vytáh a roztočili kolo štěstí a ona dostala péřovou panenku. No a teď jsem z toho já byla celá vedle, protože péřová panenka je termín, který mi absolutně nic neříká. A protože se trvale ptám a leželo mi to v hlavě, tak jsem se dozvěděla, že to byly panenky, které měly udělanou sukénku z per, z dlouhých per, která byla obarvená a tvořily vlastně oblečení té panenky. A pak jsem si vzpomněla, že vlastně v době, kdy jsem byla já dítě, tak bylo všude možně, byly péřové květiny. A vypadalo to velice hezky, byly to stejný pírka obarvený jednou barvou, svázaný dohromady, jako třeba dneska se dělá taková ta péřová prachovka, tak podobným způsobem byly k tomu udělan červená květina nahoře, další péra byly obarven a větší na zeleno, ty dělaly listy a bylo to jako udělan s pomocí krepového papíru a vypadalo to velice kouzelně, aspoň jako dítě jsem nad tím žasla, jaká je to krásná věc. No a té paní, té malé dívce, se říkalo Lampredionka z Havaje, protože byla tak nastrojená, načepená a já jako dítě, když jsem se potom natřásala, dostala šatičky, kde se točila sukinka a začala jsem se točit a hopsat, tak tatínek říkal, pojď sem ke mně, ty moje lamprňonko z Havaje. A já jsem vždycky říkala, tatínku, co pak mi to říkáš? A až dlouho, až někdy v roce 2006, jsem na kmotřičku říkám, to, co mi to ten tatínek vždycky říkal, kdo to byl, co to bylo, tak mi tuto začala vyprávět. A teď jsem z toho byla samozřejmě zaskočená a protože mám ještě pár přítelkyň, kterým opravdu už je hodně a jedna ta přítelkyně, její tatínek tady prodával v tom porcelánu, mi říkal, no jistě Lampredionka z Havaje, to byla taková liliputánka, která byla u masných krámů a natřásala se tam. Takže se mi to potvrdilo ze dvou zdrojů. Takže až někdo vám řekne, že jste jako Lampredionka z Havaje, tak vám vlastně lichotí, protože vám to sluší a jste načepený. A ještě jednu věc chci povědět. Tady u těch masných krámů, protože jsou to masné krámy, tak všichni víme, že se tam prodávalo maso. A tady do těch sadů byl vlevo, tady to není vidět, měl krámek pan Fakan. A pan Fakan dělal párečky, které byly vyhlášeny široko daleko. A když v neděli vyslali maminky, tatínky s dětma do divadla, protože se dělalo divadlo dopoledne, tak tatínkové šli na Držkovou a dětem u pana Fakana koupili páreček. A pan Fakan, aby se ty děti neumazaly, ten nožičku párku dal do takového malého papírku, napařoval to v hrnci na pařničku a každému dítěti to dal do ručičky a každý si to nesl a jedl jako boží milost. A teď ještě jedna taková věc, se říkalo, v Plzni zývá jako pes u masných krámů. A proto tady běhali psi, který utekli z domova a protože všichni, kdo mají pejska, ví, když je pes na rozpacích a neví, jak se vyvinula situace, tak si sedne a zývá.
protože tím zíváním ty rozpaky zahání. Tak proto tady všichni ty psi seděli a zívali a čekali, jestli jim někdo z těch masných krámů něco hodí. Krásný. A já se teď podívám, který je další snímek. Je, tak jste mi to hezky udělala. Tak ono nám to, jo, nám připomínali, aby jsme to dali na celou. Takže já to zkusím dát zpátky. K těm masným krámům vám ještě povím jednu věc, protože jsem dělala celá léta ve stavebnictví, tak jako moje kamarádka, s kterou se znám od dětských let, dělala rekonstrukci masných krámů. A myslím si, že by stálo za to, abyste to věděli, jak to probíhalo. Masné krámy byly vlastně založeny někdy 1390-1380 a byly prostě v provozu celé roky. A v roce 1964 v podstatě byly určeny k demolici. Paní Potužáková za Plzeňskou galerii a za tuto všechno začala o to bojovat a i ostatní, kteří tady byli, bohužel já neznám ta jména všechna, abych jako někoho nezapomněla, tak všichni, kdo měli do toho mluvit, chtěli, aby se masné krámy zachránily, že se tam udělá galerie. Takže došlo opravdu k tomu, že se začala dělat generální rekonstrukce masných krámů. Přinesla jsem si povídání od té mé dívenky, která tam dělala tu velikou rekonstrukci a rekonstrukce byla zpracovaná v Praze v Ústavu pro ochranu památek a bylo teda přistoupeno k rekonstrukci a vlastně, když do masných krámů vstoupíte, tak protože to sloužilo k tomu účelu, k jakému to bylo, tak vlastně vám přijde, že máte perspektivu v té galerii. Ale ta perspektiva je daná tím, že ty krámy jsou metr po metru, centimetr na metr se zvedají až k zadní straně, která vede do Dřevěné ulice. Takže je tam vlastně půl metru navýšení, proto vám to přijde jako takové perspektiva, protože je to vlastně na šikmo, když se masné krámy uklízely, aby se ta voda vlastně vylila. Jednotlivé krámy byly po stranách a bylo to úžasným způsobem vyřešeno, protože pod podlahou byly udělané jako, dali by se říct, chladící boxy z pískovcových bloků. Takže když oni tam přišli a do těch pískovcových bloků to dali a přiklopili desku, tak vlastně maso bylo trvalé v chladnici. A tuto všechno se popsalo, rozbouralo, složilo a když se udělala podlaha a nově se to tam založilo, tak se zase vlastně všechny ty bloky pískovcový vrátily. Z trámové konstrukce, která tvoří strop, bylo 7 trámů zničených, ty se znova starou technikou osekaly sekerama, prostě podle jako zvyklostí, jak se v té době dělalo, a napustili se, protože tam bylo hodně napadeno červotočím, takže se tam používaly v té době látky, které byly proti, a udělal se strop. A pak se tam mělo dělat plynové topení a hloubilo se do země asi metr pro potrubí. A mezi Dřevěnou ulicí a stěnou těch masných krámů začaly kopat a najednou tam byla obrovská jako díra, jako dalo by se říct, taková proláklina a v té byla popelnice stará 1700 let před naším letopočtem a shodou okolností ji našel dělník, stavebník, který byl z Klatov a který jako chlapec našel na poli mlad a jako dalo by se říct kamennou sekerku z doby jako taky dávno, takže po druhý měl takovýhle nádherný nález. Byla to popelnice i s popelem, i s kostmi, takže okamžitě byl zavolán jako muzeum, archeologové, hned tam provedli jako výzkum, vykopávku, zaevidovali to a
písek, který tam byl, byl natolik čistý, že všechno, co se na masných krámech dělalo, bylo děláno z tohoto písku. Protože to byl písek největší jakosti, dneska by se dalo říct bio, že? A nebyl tam ani velký kamínky, bylo to prostě krásný a bylo tam nějaké slepé rameno pod těmi krámy, proto ta popelnice byla od někud přinesena, vůbec nikdo neví kde, protože to by se muselo pod celé náměstí. A byly tam nalezeny podkovy, skončila tu ta první rekonstrukce a pak se přistoupilo k druhé, ta začala v roce 69 a masné krámy byly dány do užívání v roce 1972 a byla udělaná výstava bratrů Mánesů, protože je tu máme v našich jako obrazech hodně zastoupeny. Tak snad jsem vás neunavila výkladem o masných krámech, ale já mám takovou radost, když se něco povede a když se něco zachrání. A teďko se díváme vlastně na trošku dál a je tady čítárna, která zůstala do dnešních dnů. Ta budova vlevo už ne, ta byla zbourána, ale tady vpravo byla čítárna a byla tady dokonce i se vařilo pro chudinu. A k tomu jsou taky takové krásné povídání, ale to zatím nechám. A tady máte vlastně Pražský most, když byl ještě mostem. Jak to bylo krásné a vlastně dneska je zachován, ale ty oblouky jsou vyplněny a my už to známe jenom jako rybníček. Tady je znovu ještě pohled na vodárenskou věž, na ty budovy a vidíte mezi hotelem U Bílého lva a vodárenskou věží tu prodejnu, kde byla ta pohřební služba. Tady se znovu dostáváme k takové smutné době Plzně a je to sice stará synagoga, která je postavena ve dvorním traktu, když jdete od hotelu Slovan nahoru k divadlu, tak vlastně za těmi domy uprostřed je postavena stará synagoga. Opět ji stavěl Martin Sterzl a vlastně v té synagoze, to je před tím, než se začala dělat rekonstrukce, byly udělané takové hrůbky a do nich jsou ukládány kameny a na každém kamenu je napsán někdo z židovské obce, kdo zahynul v koncentračním táboru za druhé světové války. A nebylo jich málo. A transporty, které šly do koncentračních táborů, byly v roce 1942 a byly v lednu. Někdy kolem 20. ledna. A bylo to strašné. Já jsem viděla fotografie, kdy jsou seřaziště měly u Sokolovny, Tršův pavilon, tam Tršova Sokolovna, tam bylo seřadiště plzeňských židů, pak je vedli na nádraží a odváželi a už se nikdo z nich, pár lidí se vrátil. A pan Řezníček určitě, si všichni vzpomínáte, jak je to asi 4 roky, se objevil článek u kostela svatého Bartolomě, jsou ručičky. Kdo to tam pro Boha dal? Pak se objevilo u synagogy, jsou stopy dítěte a ženy. Před divadlem jsou dlažební kostky vyměněny a jsou tam tváře jako z divadla. Tak to všechno udělal pan Řezníček, který je sochařem, studoval v Hořicích a potom dělal v Oselci. V Oselci studoval kovo obrábění a kovolitectví a tuto a vlastně se domluvil se židovskou obcí a udělal otisk své dcerky a své manželky a právě z té velké synagogy ty stopy toho dítěte a té ženy jdou a je to právě vzpomínka na ty transporty plzeňských židů do těch koncentračních táborů. A já jsem znala jeho dědečka, který dělal filmy, můj tatínek natáčel, filmoval a dělal pro nás filmy, nám vyvolával a to byl jeho dědeček a
tak si vždycky říkám, když jedu přes chválenice, kde má dílnu, že se tam jednou zastavím a povím o to. Bylo hezký, to jste měla. To bych měla. Dokonce natáčel pan Řezniček i mou svatbu. Tak. A tady je židovský hřbitov, ještě před zrušením, to je proti svatému Václavu, na Rokycanský, na Pražský. A tady už máme partii na Lochotíně, když pan purkmistr Kopecký myslel, že na Lochotíně uděláme lázně. Že prameny na Lochotíně budou tak velké, že se tam budou moct udělat lázně a Plzeň bude nejenom město piva, ale i městem lázní. A tady se mi to přehodilo, omlouvám se. Tuto je další židovský hřbitov, ten je na Růdny, z toho taky už dneska nic není. A tadyhle je plzeňská synagoga, jak jsme říkali, třetí největší na světě a tady u nás úplně. A když se dělala rekonstrukce synagogy, tak tadyhle, když se podíváte nahoru, já nevím, šipka mi nejde, uprostřed je hvězda a nad ní je taková jako lampa, jako lucerna. A v té lucerně, té malinké uprostřed, je desatero přikázání. A představte si, když se dělala ta rekonstrukce, tak tam je desatero přikázání, víme, že to je nezabiješ, nepokradeš, nesesmilníš, neublížíš a nezabiješ. A představte si, že u toho nezabiješ je kulka, která se tam umístila, která tam prostě odlétla, když tady probíhaly poslední boje, když to byly ostřelovači v 45. roce, takže celá fasáda je opravena, ale kulka u přikázání nezabiješ je jako memento na výstrahu nechaná na další doby. Pak mi někdo řekněte, že něco není mezi nebem a zemí. Je. Je. Nemůžu si pomoct. A proto každý se chovejte tak, aby jsme se mohli na sebe podívat a kouknout se do očí. Když ještě nebylo postaveno divadlo, ale byla synagoga, tak v sadech byl takovýhle krásný rybníček a sady, smetanovy sady byly jako malá zoologická zahrada. A tady vidíte pohled ze zhora Radeckého sady, 35. kasárna, poštovní úřad, velká synagoga a jak to bylo krásně zalesněné. A tadyhle vpravo dolů vidíte tu kaštanovou alej, která vedla až dolů tomu peklu, jak jsem říkala, že jsme tam procházeli. Tady je pohled z druhé strany a tady bych vás chtěla upozornit na tento dům. To je takový palác a to byl palác jako jednoho z prvních milionářů v Plzni. A byl to sice, dalo by se říct, uhlobaron pan Pankrác. A pan Pankrác vlastnil vlastně všechny doly, které byly tady v okolí Plzně a od něho potom pan Škoda kupoval své jako jeden důl ve Zbuchu, aby měl svoje dodávky uhlí pro továrnu. A pan Pankrác měl tady nádherný dům postavený a dozadu je překrásná zahrada, která je dneska věnovaná panu Horníčkovi a je tam zahrada dodnes, když jdete zadem z Kolárovo ulice, mám dojem Puškinova ulice, je to? Nebo Puškinova to byla, nevím, jak je to dneska, tak vidíte tu nádhernou zahradu. A na rohu je pan Beneš, jeho antikvariát, kde jsem alespoň já nechala opravdu nemalé peněžní částky za krásné knížky, které tam lidi nosili po revoluci. Tak a další. A jsme u mé srdeční záležitosti a to je kostel všech svatých na Roudné. Když se podíváte tady úplně vlevo,
je budova, která dneska je renovovaná a je to nějaká sýpka. Já jsem tam nebyla, ale vím, že se tam dělají nějaké kulturní akce a je to velice oblíbené a velice známé. A kostel všech svatých je taková mysteriózní záležitost. My jsme měli zahrádku v Bolevci a přes Roudnou jsme trvale procházeli. A maminka mi jednou četla, co je na brance, která vede do hřbitova. A na té brance je napsáno, co jsme dnes my, tím budete vy, čím jste dnes vy, tím jsme byli my. A ve mně se úplně všechno zastavilo, protože jako mladý člověk nechce vědět, že tu jednou nebude. Nebo že přijde o rodiče, že rodiče tu jednou nebudou. Že prostě ty, které miluje nejvíc, se najednou ztratí. A budou tu prázdné ruce a prázdné srdce. To nikdo nechceme vědět. A mě tuto, když mi to maminka prvně přečetla, já jsem z toho do večera nebyla schopná se vymotat. Strašně to na mě zapůsobilo. A tady je hřbitov u toho kostela všech svatých a na tom hřbitově jsou náhrobky lidí, které byste třeba ani tady nehledali. Rodina Klutských tam má svou hrobku a vlastně byli z Plzní strašně spjatí a Plzeň se jim moc líbila. Vdávali, ženili se v Plzni, nechávali se tady pochovávat a Plzeň byla takovým jejich, dalo by se říct, srdečním jako centrem. Pak je tady na tom hřbitově vlastně všichni plzeňáci pochovávaní, ale co je potom nádherný, ten kostel všech svatých je architektonicky velice zajímavý, protože nejstarší část kostela má takzvanou obkročnou klenbu. A obkročná klenba je snad na dvou místech v České republice. Samozřejmě jak jinak než v Plzni, že? A potom je v chrámu svatého Víta v Praze. A jestli je ještě někde po republice, to opravdu nevím, ale u nás ano. Takže až bude noc kostelů, nenechte si ujít prohlídku kostela všech svatých, stojí za to, jsou tam fresky a jsou tam náhrobky a je tam náhrobek mladého lékárníka, který pomáhal tolik zamoru, až sám podlehl a má tam od vděčných občanů Plzně nádherný náhrobek hned vpravo, když se do kostela vejde, tak za dveřmi. Tady je kostelík svatého Mikuláše. A to je kostelík, vedle kterého jsem vyrůstala, i když na druhé straně Radbuzy, a byl takovým mým kostelíčkem. Prostě to byl můj kostelík. A kostelík svatého Mikuláše má opět hřbitov a na tom hřbitově, dalo by se říct, je český Slavín. Tam je, kdo v Plzni něco znamenal, tak potom byl pochován tam. Vlastně v 19. století za císaře Josefa se rušily všechny hřbitovy, které byly ve městě. Takže kolem kostela svatého Bartoloměje byl hřbitov. Kolem kostela Dominikánů byl hřbitov. Kolem špitálu Máří Magdaleny byl hřbitov. Byl hřbitov za městem, kde je dneska place, to byl židovský hřbitov, ale ty hřbitovy ve městě musely být zrušeny a proto se začalo pohřbívat i z města na tom hřbitovu u Mikuláše, který byl vlastně původně určen pro širokou veřejnost. A ten, kdo co něco znamená, tak se nechával pohřbívat buď u kostela, anebo byly hrobky na té Roudné. No ale potom to začalo i tady a když zemřel roku 1890 pan Škoda, tak průvod tady vcházel na hřbitov a zaměstnanci
celá řada vycházela ještě ze Škodovky v Tylově ulici. To jsou zajímavosti teda, co vy nevíte všecko, paní Tánička. A bylo to tady je na tom hřbitově, co je takový, jako čeho si všichni vážíme, je hrob Josefa Kajetána Tyla, který bohužel v Plzni zemřel 1856, 11. července. A jenom se napiju, abych mohla mluvit. A pan Josef Kajetán Tyl přijel do Plzně těžce nemocný. A protože měl strašně rád jako mléko a protože nebyl v Plzni prvně, ale už po několikáté, tak byl kamarád tady s panem hrobníkem, který u svatého Mikuláše celé roky sloužil. Byl tam od roku 1705 rod Seidlerů a já jsem shodou okolností poznala posledního potomka z té rodiny, který mi všechno vyprávěl. A vyprávěl o tom, že pan Josef Kajetán Tyl chodil k panu Seidlerovi a ten měl asi 4 kozičky, které se pásly tady na tom, na té ostrožně, tam byly agáty, trnky a ty kozičky tam hopkaly a pásly se a pan Josef Kajetán Tyl tam chodil a pan Seidler mu vždycky nalil mléko, které si vypil tam a ještě si nesl domů. A protože věděl, že čeká poslední dítě a věděl, že je to určitě už jeho poslední cesta, tak poprosil pana Seidlera, zda by nemohl být kmotrem pro to dítě, které se teprve má narodit. A kmotrem tomu dítěti byl pan Seidler, tady hrobník od svatého Mikuláše a pan Schiebel, který napsal takové krásné věci o Plzni a skutečně dítě se narodilo v srpnu a pan Tyl umřel 11. července. Tak je to takový smutný, ale takový je život a oni jinak to nedovedli. A tuto je pomník Josefa Kajetána Tyla. Vidíte, jak ten anděl má pod sebou 2 divadelní masky, masku smíchu a masku smutku a před ním je ten piedestál, pod kterým je uložen Josef Kajetán Tyl. A tady je Mikulášské náměstí a je tady, dneska je to církevní gymnázium a dřív to byla normální škola. Tady máme, jak už bylo Mikulášské náměstí krásně upraveno. Tady je kostel, nový dominikánský kostel a je to kostel Panny Marie Růžencové na Jiráskovo náměstí. Tady je krásně s hradbami, s parkem okolo. Podívejte se, jak jsme dovedli. Byl postaven a vysvěcen někdy kolem roku 1912. A i když se tady křtilo a tuto tak vlastně, než se začalo tady, tak už byly knihy matriční pro ten kostel připraveny, ale křty se prováděly v kostele svatého Mikuláše a pak byly knihy přeneseny sem do kostela Panny Marie Růžencové, protože patřily sem. A tady jsme Mikulášské náměstí, co si všichni pamatujeme už. Tady býval vlevo bufet radně, tadyhle jsou vpravo nějaké stánky, tam je to snad stejné pořád i dneska a tady je CK Česká reálka a do té reálky chodil pan Miroslav Horníček a pan Konečný, který kreslil pod zkratkou Bimbo a kreslil překrásné koně, překrásné dívky a vlastně všechny reklamy, které měl Jablonec, kreslil on a vystřídal v kreslení pana Fischera, když skončil a kreslil a ilustroval knihy pana Foglara.
Tak milá Tanička, vy byste se mohli bychom vás poslouchat hodiny a hodiny, ale musíme vás malinko, protože vás nechceme úplně, tady mi píšou vzkazy, že prostě určitě se těší na příště, na pokračování by si lidi žádali. Takže můžeme slíbit nějaké pokračování? No pokud jsem vás nevyčerpala a vyčerpala jsem téma, tak jsem jenom ráda, protože Plzeň je moje srdeční záležitost a proto jsem to tak i nazvala, protože tatínek mi tahal a tahal a tahal a my jsme chodili a chodili já. Dneska chodit nemůžu a neumíte si představit, jak je to pro mě smutný, ale prostě to, že můžu něco povědět, co jsem zažila a prožila, mě dělá velikou radost a pokud se domluvíme, proč ne? Milá Táničko, děkujeme strašně moc. Bylo to úžasné. Já vím, že jste měla teďko kulatiny, takže bych vám chtěla poděkovat za nás, za všechny a děkujeme za krásnou přednášku a brzy zase někdy na podzim třeba na pokračování další části Plzně. Já myslím, že se to všem líbilo, píší mi právě, že máme prosit pokračování, protože vás bychom mohli poslouchat hodiny a hodiny, opravdu to bylo nádherné. Děkujeme moc ještě jednou. Děkuju. A já ještě a paní Táničku budu dneska odvážit, takže vás nechci takhle prostě zneužívat. A my děkujeme tedy všem. Jestli chcete se na něco zeptat, prosím, máme tady ještě na chviličku paní Táňu. Paní Táňa je vyučená slaboproudá elektrikářka. V důchodu si nakreslila a nailustrovala svoji vlastní knížku pro děti. I ilustrace, i grafiku, všechno jde za paní Táničkou. A prostě vydává si takhle na svůj náklad. Žádné dotace, že? Takže si vydává knížky pro děti a píše nádherné památky nebo jako by vzpomínky, že? Nebo nějaké básničky, říkanky. Je to asi tak, když... Jestli nám nějakým hezkým slovem zakončíte, budeme rádi. První knížku jsem napsala z popudu manželovo maminky, která nám 6 let ležela, starali jsme se o ní a ona mi řekla, pro Boha svatýho piš. Takže jsem se teda dala do psaní a když jsem odjížděla na vernisáž, tak říkám, babičko, jak pak tady to vydržíš? A babička řekla, já to tu vydržím hlavně, jeď, pověz to lidem. A den předtím, než jsem knížku vydala, tak manžel nade mnou stál, jako asi každý manžel nad svou manželkou, protože nás musí řídit, my bychom to tak nějak bez nich nedovedli. A stál u mě a říkal mi, nemáš své moto, tak já se s vámi rozloučím s motem, které jsem mu tedy napsala, protože jsem odešla vyhodit odpadky a u popelnice mám motýlovec. A takhle mi na tu ruku usedl motýl a vrátila jsem se a říkám, tak si piš. Když dotkne se tě křídlo motýlí, zastav se, postůj na chvíli, najdi svou lesní studánku, nabírej krásu do džbánku. A vám všem přeju, abyste takovou studánku našli a nabírali jste krásu, laskavost, dobro a lásku kolem sebe, protože té je pořád tolik málo. Dobrou noc a děkuji vám za to, že jste vydrželi. Naschledanou. My děkujeme. Takže mějte se hezky, píšu, tady máme vynikající, naschledanou. Takže děkujeme i my, paní Táničce, strašně moc a těšíme se zase někde s ní na viděnou. Mějte se hezky, dobrou noc. Dobrou noc, díky. Můžete zamávat. Tak já ještě takhle můžeme udělat, že se podívám.